taková únava, nebo takový, jako, že najdou je to takový nehra, tam je takový všeho, co jste měli, tak dávku sezóny. Když se říká pohledy, ale v závěru už teda hodně do závěru si vypůsob vlastně nějaký zdravotní problémy. Jak by ta konstrukce byla těžká, kdyby nemohla být na sešit třeba? No, protože tady si říkám, že musela tolik hrát, to určitě nebylo v plánu, že se dobře hrát další hráčky. Ale ona to na ně se pokryt, naprosto neprostrovatelná momentálně. Měla mít ty pocit, že děláme chyby, že nějaké chvíli bude, že tam za náma někde je, tak to třeba teda asi úplně skoro. Čeká vás referendum teda každý týden. Nemyslí lid, se to tak něco těch vlastně je to je to.